Můžeš. Ahoj, Klaudia Marková. Natáčíme kvalifikační video na Fotobetu Brno a jdeme se podívat. 15kilová osa, 5kilový kotouček. Víš trošku dosadějc. Tak klidně můžem. 3, 2, 1, pojď! To 17. To 29. 135. 159, 10 vteřin. 160. Konec. Klidu. Super. Dejchej, vyklep ruce hlavně. Jo? Dejchej, minuta do začátku dalšího kola. 5 opakování. Tak se trošku jenom šoupni dopředu, to tě vidět pořádně ta časomíra. Dobrý, stačí, no. Tak jo, 20 vteřin v klidu. Ještě. Dechej. 15. Ano. 10 vteřin, 5 opáček jdeš. Začínáš deadliftama. 3, 2, 1, pojď! 2, 3, 4, 5. 5 power cleanů. 1, 2, 3, 4, 5.
5 front squatů. 3, 4, 5. Super. Dejchej, klepej ruce. Padesát vteřin. Jdeš na 7. Třicet vteřin. Ano, 7 opakování. 20 vteřin. 15. 10. 5. 3, 2, 1. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Power clean. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stohy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Přední dřepy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zahazuj. Minutka. Dejchej, klepej ruce. Ano, 9 opáček. Půl minuty. Patnáct vteřin. 10. 5. 3, 2, 1. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Power clean. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stohy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Front squaty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zahazuj. Minutu máš ještě pauzu. Super čas. Dejchej, dejchej. Mysli na úchop. Nevím, jak na tom jsi s úchopem.
Jo? Dobře. Půl minuty, jo? Jo, půl minuty jdeš na 11 opáček. Stíháš to úplně v klidu. A jakmile se dostaneš na 13, je to krásný. 20 vteřin. 15. 10. Pojď se připravit, pojď. 11 deadliftů. 5, 4, 3, 2, 1, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pojď power clean. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pojď ještě 3 power cleany. 9, 10, 11. Stohy, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minutka. To doděláš, to 11. kolo. Teda 11 opáček. Pojď, 5 stohů. 2, 3, 4, 5. Super, máš 11. Pojď přední dřepy. 1, 2, 3, 4, 5. Dáš to v kuse. 6, 7, 8, 9, 10, ještě jeden, pojď. 11, máš to, zahoď to. Super. Nepadej, 20 vteřin začínáš. Pojď, dělej. 15 vteřin. Dělej. Zvedni se. 10. Jdeš na deadlifty. 13 deadliftů, to dáš v kuse. 3, 2, 1, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vyklep ruce. Do 5 vteřin pojď začít. 3, 2, 1, chyť to a pojď. 1, 2, 3, 4, 5, pojď, vem perto, pojď. 6, 7, 8, 9, 10, ještě 3, pojď, dělej. 1, 2, 3, nech si to nahoře a pojď na stohy. 1, 2, 3, 4, 5. Dělej, pojď, ještě pár uděláš. 30 vteřin ještě, pojď. Máš 5, 8 z toho uděláš, teďka najednou. To stíháš, pojď. Dělej, 20 vteřin do konce. Pojď. 1, 2, pojď. 3, 4, to stíháš. 5, 6, 7, 8, super. Super.